Ten americký biják. Teď to bude znít hrozně, ale byl bych radši, kdyby z kovandu nedělal. Jak jako nedělal kovandu? Vždyť se na to roky připravuju. Ty sám si říkal, že to bude moje životní role. Neříkám, že chci, abys ho nedělal vůbec. Ale musíme eliminovat ty zranění. Jak to jako chceš udělat? Dubbing. Dubbing. Co dubbing, vole? Máš krásný hlasový projev a kdyby toho kovandu zahrál třeba ten Loy a ty si mu propůjčil svůj hlas, tak byste tam mohli být oba. To se vole úplně posral, ne? Stando. Takže hlavní roli, kterou jsem měl dělat, já budu dělat Loy a já to za ně budu jenom dubovat? To tě do